Manažerská stánka Petra Šiměřice. Připraví se Michála Hadáková Berila, dále Patola Grande, Kuc, Vyslava, Rula. Výsledek Andrej Nahodilovec a Valenštén je bez trestný bodů v rozuškakování v čase 19.50.40 sekundy. Cenzur 16, trestní body na parku, v čase 64 celý, 66 sekundů. Nyní bude startovat Ivo Přibyl Challenge N, Jiduska, Kraj, také na Šiměřice. Připraví se Lucie Kubanová, Ramona a jako poslední Empire. Nyní bude startovat Ivo Přibyl, Donna Clark, Jiduska, Kraj, Kastev, Naše Měnice. Připraví se Martina Tunčíková, Julita HF Altapet, dále Polar a Liska. Thank you.
to udělali ten drama. To jo. Že? Ale jako technické dojemy za gurdu, si byli úplně počet. To jo.